Dobrý den. Dovolte mi, abych vám poděkoval, že jste se v minulosti rozhodli a přispěli jste nám, tedy Člověku v tísni, na to, co děláme. My slavíme letos 25 let. Není to zas tak velká oslava, ale je to přece jenom kus života, kus práce, kus času. A protože už jste jednou v minulosti nebo vícekrát svěřili důvěru Člověku v tísni, tak jsme se rozhodli trochu drze využít toho, že jste nám zaslali svoje spojení a obrátit se na vás teď s prosbou u těch 25. narozenin, jestli byste nezvážili to stát se členkami nebo členy klubu Přátel Člověka v tísni. Je to malá, drobná, dlouhodobá podpora, která nám strašně pomáhá, protože s ní můžeme počítat, která nám pomáhá začít okamžitě ve chvílích krizí ve světě, anebo v zemích, které téměř spadly přes okraj planety a potřeba pomáhat tam přesto je obrovská. Děkuju vám ještě jednou, že moji prosbu zvážíte. Já sám jsem s Člověkem v tísni spojil polovinu svého života. Nešel jsem ani do politiky, ani do biznisu, ani jsem neodjel do Ameriky a neměnil bych. Pro nás je jinak každý člen a členka klubu Přátel strašně důležitý. Podívejte se na video, které následuje, které tak trochu ukazuje, co jsme za tu dobu dělali. A děkuju, že tu prosbu zvážíte. Mějte se hezky.